Máte prostor se ptát? Na papírku není nic? Je. To vypadalo, víš, že to je prázdné. Papírky jsou jako anonymní. Někde. Pokud je jich víc, tak se zamýšlám. Ano, na mě dotaz. Na to brejle. Marcelko, můžeme si nemoci zrcadlit? Skáčou na nás viry a bakterie zvenku, nebo je máme v sobě? A dle stavu imunity se zrcadlená nemoc rozjede nebo ne? Skupina vědců tvrdí, že viry neexistují. To, co je pokládáno za viry, je údajně mrtvá tkáň a to, co ji odstraňuje z těla, jsou právě bakterie. Bylo by to možné? Děkuji. Takže tam je těch otázek víc, takže první dotaz. Můžeme si nemoci zrcadlit, skáčou na nás viry a bakterie zvenku, nebo je máme v sobě? No ta první otázka, můžeme si nemoci zrcadlit? Taková vážná otázka. Si můžete nemoci zrcadlit, pokud to berete, že... Některá nemoc je zrcadlem třeba obsahu mysli, jsou hlavně ty psychické, ale někdy i ty fyzické, protože některé vlastně nemocí, to dítě se narodí z nemocí, tak to dítě vlastně už to má ve své výbavě, takže tam to dítě nezrcadlí. Tak to záleží. U čeho? Stačí takhle, nebo to můžeš rozvinout? No, mě to jako zaujalo právě o tom mluvila ta skupina vědců, že vlastně nebyly nikdy udělány žádné studie na to, na to, co oni jakoby předpokládají, že ty viry neexistují. A tudíž otázka je, jak se teda přenáší a jak ta infekce se přenáší. A na to právě nejsou žádný studie, takže oni jako přesně neví, protože se na to ptám. Ale oni vycházejí z toho třeba příklad, jak když budu zívat, tak tady a bude se na mě, že jo, pár lidí dívat, tak začnou zívat taky. To samý a že jo. Tak jsme vlastně... A jestli tímhle stejným způsobem vlastně, když já znám na nemocného člověka, jsem s ním nějaký tím komunikaci, a vlastně si říkám, ježišmarja, oni nemocné, bych chtěla moc jako vlastně ta psychika už. Tak ta psychika vlastně spustí, jakoby, že díky strachu a všemu, spustí prostě nějaký proces v těle. Zase, ne u každého, ano i ne. Zase tam je spousty jako vlastně faktorů. Ten druhý dotaz tam je, můžou na nás víry jako skákat, tak oni jako neskáčou, oni nejsou blechy. Že by vyloženě jako skákali. No a to si všichni myslí, že... No, ne. To asi ne. To asi všichni ne, že jako skáčou. Ale tam spíš je, u toho druhého dotazu tam je, ještě jenom Milášku to přesně formuluji, jestli ty víry nosíme v sobě, tam je snad, ne? Ano. No, takže ano. Ano. Nosíme ty víry v sobě, však dneska ráno jsme zrovna hovořili, že kdo má třeba vír v sobě jako herpes, tak pokud se setká, je třeba ve stresu, nebo se setká to tělo s jiným vírem, tak ať někdo kašle. Takže v podstatě to není, že skočí, ale on to vlastně vdechne.
jako třeba výsko, jo? Když je, nebo to jsou bradavice. Pokud ten člověk to má v sobě, tak stačí, když vlastně ta pokožka se setká s tím vírem třeba na podlaze nebo v bazénu nebo někde, tak pokud ta imunita je oslabená vlivem třeba stresu nebo tam řeší něco v těle, není vlastně tělo v pohodě, tak je oslabený, protože ten imunitní systém pracuje s něčím jiným, dává do rovnováhy vlastně to v těle s nějakým jiným patogenem nebo s něčím, no tak se to projeví. Jako ten herpes, ale ten vírus ten člověk třeba má, ale to záleží zase u jakého víru. Dobře víte, že někteří jsou třeba bacilonosiči a nedostanou, protože tam ta imunita je, protože ten imunitní systém dobře zná tady ten vír. Jsou bacilonosiči třeba angíny nebo... No, tam spíš stačí takhle k tomu... A tam spíš máš otázku, že jestli existují nebo ne. No, jako z pohledu vlastně duálního vnímání, tak ti bude položena otázka, no tak dobře, no tak existuješ. Tomu rozumím. No, a když ti bude položena otázka z pohledu celku, je kámen živý? No, všechno je živé. To záleží, z jakého úhlu pohledu ti bude dána odpověď. Vědomí je živé, takže všechno je živé. A z pohledu celku vlastně je všechno iluze, takže i ten vírus je iluze. K tomu možná věci dospějí, že všechno je iluze, tudíž i ty víry, tak začínají u víru. Právě, že se tam, přesně to mě napadlo. Jo, tam mi ožehává odpověď, aby si vaše mysl neudělala nějakou představu. O tom to záleží, z jakého úhlu se ptáte, takže z jakého úhlu se vám odpovídá. Takže se vám tu spíš odpovídá z různých těch úhlů. No. A že ty věci začíná na té materiální stránce jakoby, a dochází k tomu, že oni toho vedou. No, všechno je ale iluze. Imunitní systém je iluze, celé tělo je iluze. No tak teď si vemte v noci sen. Když se v noci budeš na to ptát, tak ti bude odpovězeno úplně stejně, a když se ráno probudíš, tak se zasněješ. To byla legrace, co mi bylo odpovězené, nebo na co jsem se ptala. Víry těž mají nějaký materiální základ, to je těž nějaká molekula. Skoro otázka, co řeší ty věci, že ti jsou živé, alebo či nejsou živé, že kde je ta hranice. A k čemu říkají živé? Jo? No, to, že či proč? To, že má nějaký vlastný metabolismus, ale lebo to vlastně iba plávajúca ta kyselina. Tak je nějaká informace, až keď se spojí s nějakou jinou bunkou, tak se začne množit. Čiže je ťažko povedať, že kedy je ten prechod živé a nie. Tak. Z pohledu celku, protože vědomí je život, tak je všechno živé. A není to podloženo tak, jak ty říkáš, nějakým vědeckým, že podle něčeho. Prostě všechno je živé, i ten kámen. Ale zase z pohledu toho, jak ty říkáš, že jsou tady určité škatulky, určité, nevím, jak to nazvat, tak jak ty jsi to vlastně nazval, co živé je a co není, podle nějaké směrnice nebo... Nějaká uzavřená bunka, která už má nějaké organely a nějakou se už... A nějaký metabolismus, to už sa myslím, že ako klasifikuje, že živé. Ale pokiaľ je to iba tá, že vírus je iba ako keby taká nejaká tuková, nejaký obal a vnútri je iba tá mRNA, ako tá časť DNA, ako keby. Informácie, ty si to hezky nazvala, v podstate informácie. Grafická informácie. Až tak, keď vlastne vôjde do nejakej inej bunky, tak tam sa skrze tú inú bunku začne svoju informáciu množiť. A až kým sa tá bunka rozpadne a vznikne vlastne viac vírusov a takýmto spôsobom sa ako keby množia, ale ako iba ten rozdiel, že kedy, či to je živé, nie je živé, že v tom sa ako tí veci tak nevedia zhodnúť. Tak. Takže řekneme ano i ne. To je asi nejlepší. Ale jednou ráno, ja som nevedel, že o čem sa budem baviť, ale
Mně přišla básnička, která na tohle možná navazuje, můžu? No jasně. Jo, jako, tak jsem to tam navazil, když to po sobě čtu zrovna. Jasně. Komáři zpěli. Miluji zpěli komáru, tak pěkně, drsně, postaru, když jak rytíři z Tomaru píchají do mého ovaru. Když u mých slechů svůdně bzučí, však moje mysl, i když skučí, nedostane se do područí. To vědomí mne něžně učí plynout ve stále pozornosti, jak vzít pozornost do náručí. Jelena předevčíra v ránu. Máte několik variant, ale nějak se mi to asi rozpadlo. No, to vlastně ve těch hovinkách. Po kontaktu s Marcelkou musím rychle na velkou. Hned mám šanci převelkou upustit své gledíše pěkně na dno. Kdo spíže, tam to nikdo neslíže. Nepleskejte, pěkný, že? No a co je tam ještě? Další? To je všechno. Já bych možná všichni tady tohle téma. Jako položit ten stav, ve kterým teď jsem, jak vnímám, respektive neumím vnímat. Je to program, nebo je to nějaká momentální indispozice toho dělníka? Momentální. A čím míň se tím vlastně mysl bude zabývat, tím míň. Ale zase neodmítá to nic, no uvědomovat si. To je ta věc, že vlastně se snažím aspoň jakoby si uvědomovat ty věci, ale to stojí jako strašný energie a já ji jako nemám. Ne, správně by to mělo jít úplně samo. Když se ti to vlastně, jenom když to jako vlastně naskočí. Jako vy to neovládáte. Vám se to jenom jeví, že to ovládáte. Buď ti to naskočí, asi si toho vědoma, nebo to nenaskočí. A... Takže to je teda nějaký momentální. Jak se ti třeba projevuje to úsilí? Jenom abys to pochopila. No, že snažím, jako kdyby... Já tady jako kdyby nejsem. A nevím, jak to vysvětlit, jako že nedokážu... Pro mě to je nový, protože dřív... Prostě ten pozorovatel tam byl jako celkem silný a teď jako tam není a jsou situace, kdy nedokážu jako kdyby zaostřit. Pojď na židličku. Ten pozoroval tam totiž je stále. Jak by tam nemohl být. To by si neviděla tady tuto tvář, nikoho, nic. Svět by neexistoval, když pozorovatel tam není. Žádný objekt, žádný pozorovatelný předmět by neexistoval. Existuje díky pozorovateli a potom tomu mechanismu těch smyslů a mozku a tak dále. Protože vlastně to je v tobě. Takže předtím to bylo taková... Ne, popsat, jako... Ale proč se vracíš k něčemu, co bylo? Přece teď je... To je to. Aha, ty jsi to nebyla. No, o tom jsme právě hovořili. Že tak se to jenom zopakuje. Že vlastně tam byl podobně jakoby, dotaz sice na něco jiného, na nepříjemné pocity, jako odmítání a tak dál. Ale to není, že ty to budeš dělat. To teď je jenom informace pro tvou mysl, která buď zareaguje, nebo nezareaguje. To je prostě jedno. Takže vlastně výgel je v tom,
že mysl pak přistupuje stejně k nepříjemným pocitům a stejně přistupuje i k těm příjemným pocitům. Pokud se ty nepříjemné odmítají, nebo ty stavy, nebo tak, jak ty jsi řekla, protože to bylo příjemné, takže je tam touha té mysli vlastně po návratu toho příjemného. No a tím pádem vlastně není vnímané to příjemné, ono to tam stále je. Takže je jenom v tom, to je taková fáze, tím prochází každý, že první je to hodně jakoby příjemné pro mysl, zažité jakoby něco nového. No, pokud tam ten prožitek je, no a potom vlastně, protože člověk nebo ta lidská mysl trpí jenom proto, protože je tam někdo, kdo něco, s čím se stotožňuje, co je příjemné a odmítá, co není příjemné. A tak se vlastně potýká mezi ping-pong, plus, minus, plus, minus, plus, minus. Jak ping-pongový. A to je vysilující, to je to, co ty vlastně říkáš. No. Ale by to úsilí, kdo ho bych nakládá, kdo? No, mysl se snaží dostat do toho stavu, co bylo příjemné. A čím víc se snaží, tím to, co je odmítané, tak toho přibývá. Odmítaného krajíce, přísloví. Je nejvíce. No, tak nic, tak se budeme koukat. A zkus jenom pro sebe, pro okolí můžeš klidně jiné hlas hovořit, to je jedno. Co v sobě vnímáš? Nic. No. A to je nepříjemné? To ne. Já to neumím vysvětlit. Teď ten stav, který jako předtím byl, to nebylo jako, že to bylo příjemné. To bylo jako... No. Jako... No. Nic prostě. No. Teď je taková, jako kdyby... Že jako kdyby... On pocit, že nedokážu jako život prožívat. Nebo... To je období. To je období. To je to, co to mě bylo tam řečené. To je období. To mě zajímá. Protože většinou, pokud ten člověk žil předtím, než vlastně došlo k tomu uvědomování nebo vědomému životu nebo vědomému pozorovateli, to je jedno, měli spíš tendence zažívat třeba takové ty radosti, jakoby extáze, a potom to vyrovnání, víš, o čem je hovořeno, tak když zažijou potom ten stav jakoby neutrálu, nuly, tak je to pro tu mysl wow. Nejde to psat, není to extáze. Je to prostě, můžeme říct, velmi příjemné, ale ne, aby si lidé představili, že to je prostě oh, tak, jo, právě toto je příjemné. Ten, který třeba byl více v rovnováze a harmonii běžně v životě, už to měl tak nastavené, tak potom, když třeba má prožitek ten samý, co ty, tak třeba na té židličce řekne, ale to je takové normální, je příjemné, ale normální, protože on nemá ten kontrast tak velký. Ty jsi ho měla velký pro tu mysl, to byl velký kontrast, tak proto to bylo wow. No a potom nastupuje druhá vlastně fáze, protože ono by se ten někdo, on se stejně potom ozývá vlastně zase k moci. Chce být vládce vlastně té mysli a vůbec toho všeho, toho mechanismu. No a když on vlastně zjistí jakoby v uvozovkách ohrožení, ale to není na úrovni myslící, to je prostě, to se tak jenom děje, no tak vlastně vyskakuje tím odmítáním vlastně toho stavu, který si vlastně předtím měl. Ale teď ještě budeme pokračovat, tak si buď vědoma toho nic. To ne, že ty si budeš, ale ono to prostě naskočí sám. Jak ty, že se směješ? Protože mi tam běhají věci. No, tak mi právě
No vidíš, to je to. Jako, že to nejde. No, vidíš, jak to funguje? No jenomže to, ta myšlenka, že to je třeba vtipné, tak tam je pořád ten prostor. To půjde v tom prostoru. Tak si teď uvědom, to je informace pro tvou mysl, uvědom si ten prostor. Je tu myšlenku, ale ona pluje v prostoru. Jenom zaměřit pozornost na ten prostor, nechat tu myšlenku i všechno, co tam je. Já to už nevím, jak. Tak ještě jinak. Takže jak zachytíš myšlenku? Tam vidím, nebo no, je tam. No, tak ji zkus jakoby překročit mentálně. Překroč tu myšlenku, čili ji necháš za svými zády. Překroč ji. Možná přijde další myšlenka. Překročila jsi ji? Pořád tam je? No, tak jsi ji překročila. Jinak by tam byla před tebou, ona už je teď za tebou. A co ten teď tam je? No, asi si vědoma toho nic. Ale zároveň i toho projevu. Je to nepříjemné? Je to příjemné? Tak. Je to jiné, než jsem jasně už to. No, tak ještě zkusíme, aby si myslel na to. Když přijde myšlenka, to je jednou zpočátku beru. Tak ji jakoby mentálně překročíš. To tehdy, kdy zase se dostaneš do stavu, o kterém jsi hovořila. Jinak nemusíš. Měla by si jakoby slyšet ticho, i když tady je hluk. Slyšíš ho? No. Ale on je všude. Ale vnímáš to jako uvnitř. No, tak to je to. Nic neruší. Ale přitom vnímáš hluk všechno. No, tak to je ono. No, teď už ten kontrast. A vidíš, a pořád to je. I když hovoří tvá ústa. Tak. No a teď už promysl není ten kontrast takový, protože už zažívala vlastně. No, tam už není ten kontrast. A zdá se, že už neprožíváš, protože vy máte, nebo mysl měla za to, že prožívání života je někde ty emoce silné a potom ty propady. Takže když nemám emoce, jako když ne, necítím v těle, to není špatně? Jako... Není to špatně, je to jenom, ale pozor, tak jak ti bylo tam řečeno, je to jenom přechodné, protože emoce jsou normální součástí života, s tím rozdílem, že jsou potom, že mysl je bude používat. V situaci, v té přítomnosti, když je potřeba. Ale pořád tam bude to, co je teď u tebe. Teď. To je to, co se vám říká, není tam nikdo, koho se to dotýká. Ale ta emoce je použitá. A ta emoce nepoužívá mysl. To je ten opak. Lidská mysl trpí, protože ty emoce začaly používat tu mysl a začaly si s ní dělat, co chce. Co chtějí ty emoce nebo ty pozity. Když to tady u toho vědomého života, pořád to ještě máš, to je ono. Já to, tak já už, No, vidíš, a smíješ se, to není o tom. Přitom ten spík vnímáš, tu esenci. Blahodárně to působí na mysl, na tělo. Ale pořád je tam ten klid, je to tak? No, tak to. Já jsem měla stres na nějaký rezignaci, když jako všecko jako... Ne. No. Když to potom právě, když ten člověk se ztotožňuje s tou radostí, že se v tom ztratí, tak ten princip života to vyrovná tím druhým protipólem, takovým tím. Když to tady u toho ne, to je trvalá radost. A přitom stále tam je to ticho. Neboli ten klidový aspekt, který
není tím smíchem ovlivněný. Jasně. A to jsi ty. Ten klidový, to jsi vlastně ty, to je ten život, který je věčný. A v lidském těle to je možné vnímat takhle. Mimo tělo je to, jenom se to vnímá, ale ne tak, jak v lidském těle. Proto tady ta iluze lidského těla je. Dětsky řečeno. Krásný, dětsky pochopeno. Kéž by to zůstalo. Proto vlastně jsme hovořili cestou, že to má nějakou souvislost tady s tím, když se ptáte na práce se silou jakýmkoliv způsobem, tak se vám často vždycky se vám odpovídá, že je to vlastně tenký led. Tenký led proto, že vlastně ta práce se silou zesiluje vlastně veškeré emoce, což po určité období může být velmi příjemné. Je tam silnější prožívání, ale je to ztotožnění vlastně s tím, protože tam, pokud tam je ten někdo, protože když tam není ten někdo, tak nepracuje ze silou, protože tam není nikdo, kdo by pracoval ze silou. A to vlastně, pokud to stupňuje, ta práce ze silou stále víc a víc, tak ta nerovnováha je pak velmi, velmi, vlastně ty emoce jsou velmi, velmi silné, byť příjemné, no a může to dospět až k tomu, to je ten tenký led, že vlastně ten mechanismus, vůbec mozek a ta psychika už nedává tu sílu těch daných pocitů nebo emocí. Prostě no, to jsme vlastně jako hovořili. No, takže jako prosím tě, jakou práci se silou teď jsem teď nechám? Ne, to není informace vyložená pro tebe. Nepracuji s silou, takže práce se silou jsou jakékoliv techniky toho někoho, ať už dechové, nebo na celá tím neprocházela těmi. Jaké ještě můžou být práce se silou? Prostě na zvětšení toku energie. Výborně, třeba práce s tělem. Práce s tělem. Jo, když je tam někdo. Jo, na zvýšení té energie, na to je spousty technik. To máma sama neřekne, neprocházela tím, takže jenom tak okrajově. Je tam tenký let, minule jsme to ve Vrátne vlastně vysvětlovali, takže jedna paní tam jako říkala nějak, no to je jedno. Tak jsme vysvětlili proto tenký led, že vlastně, jo, protože tam vlastně byla oponence, ale to je to totiž. Když se práce... Větší tělo pýtala, že... Ano, ano, a to je práce se silou. A tam je velice tenký potom kousíček vlastně otevřít se vlastně to, těm astrálním jakoby silám, nebo těm entitám, nebo těm představám, těm iluzím. No a zase, pokud tam je ta tendence, nebo ty sklony, jo, toho člověka. No a je to proto tenký led, protože pokud ten, u toho člověka je tendence, nebo to má spíš teda ve své výbavě spíš plusové pocity, plusové tendence, tak u něho se to tak až ani neprojeví, jo? Protože on je lehký v uvozovkách, je rozuměno? On, tam není tíha těch nánosů tolik, takže ten led ho udrží. A v pohodě celý život jako může pracovat třeba i s astrální s tou silou a nic. No a potom zase tam, kde třeba je ve výbavě a ten člověk o tom vlastně neví,
nějaká tíha něčeho, nějaká informace nebo něco, no tak se to může prolomit. To jenom tak. Takže třeba i droga může být. Může. Jo. Může. A to bylo, jak jsem se jezdila s tou Evičkou, takže my jsme chodili na to kundaliny, jogu, roky a jezdili jsme i do té Indie, ta se vlastně pracovala s tou silou. A já vím, jak se říkala, když je někdo jako má v té výbavě spíš takový to negativní, ano. Což jsem třeba jakoby já, že jsem spíš tak jako no prostě jde to do minusu. Tak potom někdy ty stavy byly jako úplně na zešílení. No. A to je ona, Broučku. A Eva měla vlastně jako by to samý, že ta pak s tím musela přestat, protože ta už taky na druhou stranu ano, jsou lidé, kteří tím projdou celý život a dělají to až do konce vlastně života. A to chci říct, no, že tam byli lidi, kteří jako se snažili tak. Tisíckrát víc než my a už to dělají takový roky tak. A vlastně jsou tak. Úplně v pohodě. Tak. To záleží, co je v té výbavě. A to samé jsme vlastně hovořili i vlastně, co se týče toho odblokování, to vaginální, nějaké mapování, to jsme nevěděli, teď jsme o tom hovořili. Tak to samé, že lidé se třeba ozývají a říkají, že potom úplně deprese nebo někteří skončili na psychiatrii, ale někteří ne, některých to třeba někde posunulo. No to je právě to, že ta práce se silou je zase plus minus. Není tam přítomný, on tam je ten klidový aspekt, ale on není aktivovaný. On není aktivovaný, takže tam je pouze to plus minus. Když to ten klidový aspekt, ten je jakoby, jak je to nazvat, ten je takový, teď neberte to slovo přesně garant, ale to není přesný výraz, jo? Protože on není nic, to je jenom klidový aspekt, ale no. Prostě to nevychylí. Tak, jenom prostě tak, jak má v tom životě. Jo, prostě ne takhle, ale prostě plus, minus, den, noc. Já jsem se chcel spýtať, že keď se například ten pozorovatel stotožní s obsahom, tak vtedy tomu hovorím, že to je ego. Ano, ano. Čiže keď je pozorovatel s ničím nestotožený, tak to je ano. Stav v podstate. Ano. Ale kým je tam pozorovateľ, tak nie je to niečo, čo sa dá sledovať? Nie je to zo svojej ano, duality? Áno, to sme tady hovořili, na to slúžil dotaz. Ale málo sa o tom tady hovoří, pretože aby ste si o tom neudělali predstavu, pretože to sa deje samo. To sa deje samo, to není možné. Takže to odtoženie od toho pozorovateľa vedomého sa tiež stane samo. Áno. Áno. Ale radí sa iba, aby človek žil ako vedomý pozorovateľ. Áno, to je to jediné a to je jenom promysel. To není, že vy si myslíte, že vy se pak snažíte, to se snaží mysl. Ale to je v pořádku, jako ta informace je vždycky jenom pro mysl. Ona může přece zachytit tu informaci, ten mozek, a teď nějak tu informaci zpracovává, někde ji zařadí podle nastavení, výbavy a tak dále. No. A pak vlastně, pokud je to blízké tomu mechanismu, tak už se to rozjedá, jde to samo. Teď vám to naskakuje, ten vědomý pozorovatel. A někdo řekne, rok a půl jsem se snažila, ale to se snažila ta mysl. Ale stejně to semínko tam je, akorát nevyklíčilo. No a potom to pustí, protože už se říká, už jsem se na to vykašlala, říkám, ne, prostě já na to nejsem, mně to nejde. A najednou šup a stav nastala náhodou teďka. Vyklíčilo semínko, až se to pustilo. Spolubývajúcemu som sa snažil tak vysvetľovať tieto veci a on tak použil, že či to nie je nejaké alter ego, ten vedomý pozorovateľ, že či sa to tak nedá brať. Když se stotožní s obsahem myslí, tak áno, to si říkal. Hej, čiže až vtedy sa to stáva alter ego, až keď sa stotožní, je to iba ten čistý stav. Áno, áno. Kristovství, kdy tam je pořád v záloze, ale tá možnosť vlastne... Je tam ešte náboj, že sa to môže chytiť. Tá tendence. A ono to tak většinou v praxi je. Ale potom, keď už se to žije trvalo, tak už nie, ten vedomý pozorovatel tam nie je. Je to jenom funkce. To je jenom funkce. Ona je pořád jenom ta funkce. Akorát... Tam není ten náboj. Že se tak, to... tak, tak. A je tam potom... Ten mechanismus potom v tom stavu funguje, že vlastně... ty pojmy, ty tři, to znamená biblicky to je Otec, Syn, Duch Svatý. V Indii možná nějak jinak, jo? Možná tam byl nějaký Atman, Šak,
ty. Brahman. Brahman, tak. Brahman, Atman a Shakti, protože Shakti je síla. Takže Atman je v podstatě zase jakoby ten Kristus, nebo ten stav toho kristovství. Ten pozorovatel, jinými slovy, no jsou jenom pojmy. No a je to funkce, ale funkce obojího, i Shakti, i toho klidového aspektu. Cítím. No a ti tři jedno jsou. Až ti tři zase jsou jedno, tak to je ten stav, o kterém teď hovoříš, nebo Pavlík hovořil. Jo, že tam najednou je i současně otec, syn, i Duch Svatý, i ten projev. A ti tři jedno jsou. To je jak, a vnímané jako jedno. Ještě mi tam chodí myšlenka, že se často vraví ľuďom, že my jsme ten kľudový aspekt, že my nie sme tie predmety, ktoré myhajú, ale v skutočnosti my sme. Z pohľadu celku sme. Jenomže tím, že tam došlo tak k silnému stotožnění s tělem, tak se vám říká, a někdy se úplně říká, nejsi tím tělem, nejsi tím obsahem, protože to je pro tu mysl jakoby v té chvíli takový šok, léčba šokem. Ale v konečném důsledku vším. Akorát je to taky strašně maličký aspekt existencie, že tomu netreba dávat tak velkou pozornost jako tomu vedomiu, ale stále je to současné samých. Všechno. Tak. Je to isté. Akorát tím, že vlastně ten, tam dochází k velkému vychýlení, když je aktivovaný jenom ta síla Shakti nebo ten projev, což běžně v životě je, že člověk je stotožněný s tělem, tak jenom ten projev. A dva aspekty jsou vlastně, oni tam jsou, ale nejsou aktivované. Zapomíná se na ten klidový. Víš, tak proto vlastně se říká, jste tím, co si to všechno uvědomuje. A jakmile dojde k tomu, tak tam už potom není potřeba tomu člověku nic říkat, protože tam automaticky přichází vlastně, že jste vším. A ještě ti bude položena otázka, jak to na tebe zapůsobilo, když ti on vlastně řekl o tom pozorovateli, jestli taky není. Protože přesně tu otázku dostala Marcela kdysi v Chaloupce, jinak byla, ona byla. A co když ten pozorovatel je pouze iluzí té mysli, že si to takhle vytvořila? Jak to no jako hej, s tím bylo souhlasené. V podstatě ten jeden taký guru, Moji, určitě někdo pozná, tak on to používá, že aj pozorovatel se dá pozorovat. Ale pozor, abyste si neudělali představu, spíš je vnímaný, protože není nikým pozorovaný. Je rozuměno? Není nikým pozorovaný tam už. Ten pozorovat, no tak jo, on je pouze vnímaný jako... Jako z pozice toho, co se nedá pomenovat. Tak. Je to jenom vnímané stále. A to je potom stav trvalý, tady tohleto. To je potom vlastně, to je ukřižování. Že vlastně se ten pozorovatel, ten Kristus vlastně ukřižuje jakoby na kříž. To znamená, že ten stav kristovství je jakoby ukřižovaný a nastupuje to na nebevzetí, čili ti tři najednou jsou jedno. A proto vlastně v Biblii zmrtvých stání Krista. Těla. Zase projev. Tam je normálně, že vlastně to tělo vstalo z hrobu. Čili tam patří pořád ten projev. No, mohl jako duch nějaký tam do nebe. To je symbolicky. Ne. Ukřižovaný Kristus stává z hrobu a je tam otec. Tady ten stav, že si člověk jako uvědomuje nebo vnímá toho pozorovatele, může to být i jako chvílem jako přechodný, ale to potom musí to stávat jako rovnou trvalým. Protože já jsem tohle to jako zažívala, dělená, ale bylo to takový jako opravdu jenom... Mohl to být ten prah, že vlastně stojíte na prahu a je to zavnímané a potom se ta opona zase jakoby... zatáhne. Že je to, už se vám často připomínalo, že je to jakoby
takový jenom vhled, nebo takový jakoby... Je pravda, že to proběhlo jenom párkrát a bylo to docela krátký, že to netrvalo dlouho, ale... Ale takové to... Také... Jak to nazvat? Intenzivní, no to je to potom takové... Intenzivní. Možná je to to, co Martinek vysvětloval na těch schodech, jak jeho tělo jenom říká, jo. On taky vlastně, potom, když to vysvětloval, tak ten stav odpovídal tomu, ale to měl jenom chvíličku a pak jsem to úplně vnímal, jak pro normálně úplně on ten pochod, ale tak on je herec, takže on prostě je spod, takže on to zase vnímal potom, když to mluvil, tak takhle. Ale já jsem to měla jako často třeba, když byl třeba nějaká skupinka lidí a bylo tam jako téma, který mě třeba nezajímalo, bylo to takový jako hlučný a já jsem třeba, já nevím, něco dělala v kuchyni a jenom jsem to jako vnímala, ale zároveň jsem vnímala, že to něco jako vnímá, nebo já nevím, jak... No a potom ještě, no to je vědomý pozorovat. No a potom ještě je... Ale to, no já mám právě pocit, že jsem si dala právě jako, že jsem vnímala, že mohla, jsem mohla, ale pokud tam nebylo, Andrejko, to ale nemuselo, jo, to jenom tak, jak si to vnímáš, tak si to jako nechej. Ale nenech se jako ovlivnit, ale... Spíš pro všechny, že někdy to může být, že zavnímá ten pozorovatel, jste silně pozorovatel, ani si to uvědomíte, a vnímá to pozorované. A to je taky hodně silné a pak jako příjemné. Jo, to bylo hodně příjemné, protože tam je vlastně až někdy v těle. To ticho vlastně, tak, který, když tam je jakoby hluk, to je vědomý pozorovatel. Je vnímáno vlastně úplně všechno, každý slovo, jako všechno, co se tam děje v té místnosti. A dokonce v tom stavu krásně můžete zavnímat i to propojení se vším. Jo, to tam je a taková fakt plně, no, tak to bude. To je ten vědomý aktivní. Že vlastně tam je plně si, ten pozorovatel je si plně vědomý vlastně toho pozorování. A ten pozorovatel se vnímá a je velmi silný klidový ten aspekt vnímaný, jako to stav takové. Jo. My když teď jsme byli na vycházce, tak já jsem šel a najednou byl vnímaný jakoby ten prostor, ty lidi, jako by to bylo součástí všeho. Ale pořád tam byl ten hlas v té hlavě, jo? Takže jakoby nějakým způsobem se to celý odehrávalo, bylo to vidět, jak se to děje všechno, jako kdybych koukal na sebe, ale stále v té hlavě byl ten hlas a říkalo, to není ono, nebo něco, jakoby tam stále bylo... No, někdy že... ta mysl, pokud je to pro ní jakoby... Ne možná nové, ale trochu neznámé, tak se brání. Ono se to poddá. To je to, co včera vám bylo řečené, že pak už ani ten hlas, i když tam přišla ta informace, uvnitř si z cesty, ty sama si stojíš v cestě, tak najednou ta mysl nereagovala. A předtím, když něco podobného bylo, tak mysl hned, a jak, a pátrala, a co to je uvnout? No, jako kdyby tam bylo... No, ještě do toho vstupuje mysl. Fajn. Mně se zase dělo, když byl ten pozorovatel silný, ten prostor byl prostě velký. Když jsem s někým mluvila, tak jako kdyby to, co jsem chtěla říct, tak ty slova jako kdyby byly v tom prostoru a ano, já jsem si vybírala vlastně. Ano, je to tak. Ano. To bylo... Tak. A to je to, co se vám tak někdy říká, že vlastně to jsou ty možnosti. A ono samo se to, ten život to vlastně vybírá, co v té chvíli není dané, co vlastně řeknete v té přítomnosti. Jsou ty, ta pravděpodobnost, nebo ty možnosti. Ale pravděpodobnost. Že pravděpodobnost, která možnost, bude v té chvíli vybraná. Ale to je konkrétně opravdu na té přítomnosti. Jo. Pro toho člověka, jako kdyby ten rozhovor byl takový jako... Pro něj to vlastně. Ano.
ano. Ty jenom doplňuješ to, co už se tu, co hovořili vlastně, že na to reaguje okolí. Že to, to je vnímané, že to všechno tak. Tak, i když se používají emoce, nikdo není dotčený, nikdo není zasažený. Jo. A děti na to taky velmi tady reagují na to. A to je hezky doučí s dětmi. Nebo kdo má více dětí, že? Tak je to hezky poznat. Dokonce teďkom i učitelka, která teď má celkovou tu třídu takovou bujarou. Předtím měla teda tu třídu úplně tak volala. Jenom říkala, ptala se, že téměř nezvládnutelné pubertě děcka. No, ale řekla, že když tam mi to naskočí, tak je to poznat na těch žácích. A když ne, tak vůbec tvrdí. No. A jinak tam u těch žáků, to jenom tak okrajově. Ono to je totiž taky jako vlastně se skupení různých obsahů myslí. A stačí, když v té třídě, protože se ptala, jak to, že tam v té třídě, oni byli pořád úplně, wow, to byla jedna z nejzornějších, jako taková ukázková na té škole. Ona byla třídní tehdy. Třídní? No, to je jedno, prostě ta třída ukázková. No a že jak to, že teď, že se jí nezdá, že by byla, že by to mi naskakovalo nebo takhle, že ta třída je tak bujará. A tam stačí, aby jeden žák nebo dva žáci byli, vlastně měli ten program vlastně té dominance, strhnout na sebe tu pozornost, jo? To stačí, stačí jeden. A stejně to tak vlastně působí na to okolí a pak všichni vlastně podle něho a už to jede. No, to znáš asi z praxe. No, a pak už opravdu ten učitel, pokud, tak jak ty říkáš, vlastně tam dojde, on to naskočí a dojde k tomu spojení, tak i ten dominantní vlastně, jako by to na ně, no prostě to ovlivní. A zase, když to vmele v té hlavě, no tak oni mají zelenou. Se chce ještě zpýtat, že pozornost a vědomý pozorovatel nie je to isté? Ano, a i pozorovaný předmět. Ty tři jedno jsou to taky. Pozorovatel, pozorování a to, na co pozornost je zaměřená a co pozorovatel vnímá, tak jsou jedno. Ale kde je ten kludový aspekt z těchto troch? Pořád tam je, jenomže tím, že ten pozorovatel se stotožnil, není jakoby v uvozovkách vědomí vlastně těch třech automaticky sebe, toho pozorování a toho předmětu, tak se spojí s tím projevem. A tím pádem to jakoby zakryje. Ale pořád to tam je. Nemůže to tam nebýt. Já jim jsem si to tak spojil jako z toho, že je kludový aspekt, měňací se aspekt a mezi tím je ta pozornost, alebo mezi tím je vědomý pozorovatel. A, či to není vlastně to jisté? Ale to je len vlastně pre, rozdělené pre popis. Tak. No, a ty tři jedno jsou. Ty tři jsou jedno. Tak. A jenom pro popis, abyste viděli, co se děje vlastně v tom mechanismu. Já jsem si chtěla zeptat Marcelko, že když přijde nějaká myšlenka, která vyvolá nějakou emoci, třeba negativní, tak já tam vlastně nemůžu najít toho, kdo tím trpí. To vlastně jakoby, pro koho je toto negativní, nebo... No to je úžasné. Tak to je úplně fantastické. Ale že já pak nevím, kde tam jsem já, protože tam jenom ta myšlenka... Ten, který si to uvědomuje. A co je to teda emoce? Emoce to je někdy vychřice, někdy vánek, někdy bezvětří. Vychřice je možná to k tomu souvisí. Energie. Jsem pozeral video. Ještě jinak. Emoce nebo pocity, protože v podstatě pocity jsou jakoby jemnější a emoce je něco už jakoby zhutnělého. Nějak tak.
ale mezi tím je velice blízky, jo? Emoce, pocity, emoce vnímáte silně třeba jako zlost, jo, to je také hutné, takové. Když to ten pocit je, někdy ani nevíte, co to je, co rozhazuje nebo naopak naladí. Jo, je to jemné, pocit je jemný. A pocit i emoce není nic jiného než než vlnění energie nebo vyzařování, co probíhá vlastně v mozku. Vyzařování. No, odkud je víte? Co to je víte? Je tady přece tlaková níže a tlaková výše. Můžete to doplnit ještě odborněji. Teplo, chlad. Jo? Zas plus, mínus. A to přece vyvolává bezvětří je kdy? Kdy je bezvětří? Nahlas? Jsou vyrovnaný ty teploty, tlaky. Tak. Tak, a teď si vemte, že kdy přichází vichřice, nebo ty orkány, nebo tornáda. Kdy? Potom bez větří, ne? Když jsou dvě vedle sebe rozdílné. Tak, a to samé se děje v hlavě. Hm? Já se vzpomínám, když jsou většinou je to, že něco odmítáte, a zároveň třeba něco chcete. Tak. Jo, že protichůdné. Vlastně, že je tam vlastně jakoby rozpor. A teď vypráří. Ale ta emoce se jakoby odehraje, ale jakoby pro koho? Že vlastně... Pro uvolnění. Kdo má z toho pocit, jakože pro... mu vadí, nebo... Proč to funguje? No a to je ten někdo, to je program. Někdo je pouze program. Jsem pozeral video jako prednášky Oša a on to tam pekne popísal, že to ego sú vlastne, alebo že v hlave bežia milióny myšlienok, emócií, ale tým, že idú tak rýchlo, tak to vytvára ilúziu, že to je nejaká osoba, že to je to ego vlastne tak. Iba. Tak. Je to iba ilúzia toho, že vnímame to kontinuum tak vlastne, rýchlo, že nevidíme tie jednotlivé same o sebe myšlienky, ktoré v podstate nemajú žiadny význam. Tak. Že tam je tá ilúzia toho, tak. Že tam nie je nikto, kto to zažíva. Tak. Iba sa to... Prostě je to tam, tak to tam nechá. A ani by možná nemuselo se říkat těm myšlenkám, které běží, a nikdo se vlastně, není tam nikdo, kdo se na to chytne, tak to není vlastně. To je jenom pochod myšlenek, jako oblaky, nebo to prostě prochází hlavou. Takže vlastně, když tam není nikdo, kdo by se chytal na ty myšlenky, tak už nemůže vznikat ani ty emoce. Ne. Ne, ale pozor, mysl nebo mozek v určitých situacích v té přítomnosti tu emoci použije, když je potřeba. No tak teď vám bylo vlastně říkáno, že když ta paní seděla na té židličce a tam ty nohy lítaly až nad hlavou i ty ruce? Vzpomínáte si na to? No, tak byla použitá emoce a to hodně silná. To s každým tam trhlo, se řeklo a dost, ale to bylo úplně, no... Ale akože tie emócie ani myšlienky nepatria tej bytosti, ne, to je to vibrácia je všade, kdyby sa na to dá, buď sa s tým sotožiť, alebo nie, že to není naše, to není tvoja emócia, ne. To je iba bola za nejaká zanímavosť. Ja to vnímam třeba ako rádio, ako příjem, že to proste niečo zaujímavá, přijímá a že to tam je, ako bude to tam, dokud tam ako... Hezky si přirovnala k rádiu, že teď si vemte, že to rádio, by se ztotožnilo s tím obsahem. No to se vám zdá hloupost. No ale to se děje. To je to. Rádio se ztotožní s obsahem. Můžu se zeptat. A jak to? Protože ještě bych se chtěla zeptat. Tak meditace je takový jako nástroj k tomu. To jsou berličky. Je to tedy jako berlička. A ještě bych se chtěla zeptat, jako, já mám pořád takovou jako tenzi jako v těle a už ji jako moc nechci jako dávat pryč, občas ještě jako jo, ona mi slouží jako k tomu zpřítomnění právě. No tak s tím nic nedělej. Jo. tak. Úplně v pořádku.
Ono každý, všichni to máte jako ne všichni, ale mnozí to třeba mají podobné s tím druhým, ale ono to je fakt různé, protože to je fakt o té výbavě, o tom nastavení. Někdo začne meditovat a začne vidět obrazy a se to projeví právě, že třeba má ve výbavě už sklony k těm silám, tak najednou to začne vnímat s různými kudrlinkami. A tam potom záleží, jestli zase se ten někdo na to chytne, nebo to nechá být. Pokud nechá být, tak se vůbec nic neděje. Kde se vzala ta výbava? Co je to ta výbava? Kde se vzala? To je vlastně informace v buňkách. Je to vlastně v DNA zapsané. Kde se vzala DNA? Prosím? Dobře, to byste se mohli takhle samozřejmě točit, jestli bylo tří vejce nebo slepice, že jo? Oba dva zároveň, a to je jedno. Na jedno, protože jenom přítomnost. Já jsem vlastně jsem tady podruhý a někdy jsem teda úplně občas si tě pustím, ale ne nějak jako, že bych výrazně studovala to, co říkáš, ale mě právě utíká jakoby ten základ, že se tady hodně bavíte o něčem, co se vlastně bavíte mezi sebou, ale mně přijde, že nemohu jakoby vůbec ten základ. Snažila jsem se, já jsem teda jako taky učitelka, takže jsem se snažila připravit, takže možná od toho pátek jsem byla venku asi 4 hodiny a poslouchala jsem ty audio nahrávky z těch vašich stránek, ty otázky na ty odpovědi. A, no ale vlastně, ano, ale je to pořád o tom jakože tápu, že nechápu ten základ, a ten asi nemám chápat, nebo zeptám se jinak, je možný v Bibli najít nějaký jakoby skrytý návod k tomu, jak vlastně přejít, nebo já vlastně nevím, já to vůbec neumím pojmout, to, co se tady děje. Já akorát jediný, co z toho umím pojmout, je, že vlastně nic nemám řešit. Že se mám přímo pozorovat, že se mám z toho neutrálit. Že když bych byla možná v pohodě, tak to není v pořádku, když budu v tom základu s tlakem. Ne, pohoda ne, spíš v extrému emocí. Ano? Tak, prosím? Euforie. V euforii, ano, protože pohoda to je právě ten... Jo, nevím jako vlastně, tak vlastně jako nic neřeš, hlavně se přepíne, že to je z toho a další věc, která mi tam jako z toho pátku naskakovala, to jsem se vlastně ptala i jako, jak mám teda, jsem někdy moc aktivní, mám slumy, jsem někdy moc pasivní, mám jako jak tohle jenom prostě pozorovat ty slumy. Tak, víš proč? Protože když ti bude teď řečeno, tak to bude pro mysl velký šok, že nic ty nemůžeš ovlivnit. To jsem slyšela už. A přežila. Dobrý. Že opravdu všechno se děje samo a to je na základě výbavy. Ta výbava je v podstatě to nastavení, ty se ptáš, odkud to vzalo. No v tom projevu prostě nic nemůže zmizet. Nemůže zmizet informace. Mluvíme o projevu. Vlastně... Zákon zachování energie. Tak, výborně. Nemůže zaniknout. Chyba se méně. Existují přírodní zákony. Ano, existují. Ale pozor. Ano i ne. Protože když ti bude položena zase otázka, existují zákony snového stavu, snu, když v noci, no, tak vidíš. No ano i ne. Protože když se ráno probudíš, tak to byla iluze. A Bůh teda taky neexistuje, jak říkáš. Když si ho vytvoříte, tak pro vás ano. Uh-huh. Když si mysl lidská vytvoří a dá mu vlastnosti, dá mu podobu a tvar, tak ano. Ale to není jenom Bůh. Cokoliv. Ano? To je zase představivost. Však mágové frčeli vlastně na tom, že si vytvořili nějaké ty elementály a oni jim skutečně pomáhali. Ty elementály. Ale tím, že jednou lidská mysl jim dala tvar a podobu, i když je to iluze, tak jako sen je iluze, ale podobu snu se vám to zdá skutečné,
tak oni tady v uvozovkách zůstávají na věky věku. To je to, co ty říkáš. To je zachování energie. Ano? Prostě... Ale jako může se ta energie změnit? Může se měnit. Měnit tvar, podobu, může. Protože, a ještě takhle, spíš ten základ, to by bylo na strašně dlouhé možná vyprávění od začátku, no. A mně k tomu přišlo, jako, že je to v té jedné větě, jako zjistit, kdo skutečně seš, že vlastně to je... A vy jste si jistý, jako pořád jste to samý, anebo se měníte v nějakém čase, který nezjistí? No ale to právě, že to je jakoby pro tebe, že ty to musíš zjistit, ne kdo jiný. Jo. Takže celý tady nikdo jiný není. Já to taky nejsem, ne? Přece. No. Ale takhle, proto se vás vede vlastně k tomu vědomému životu, nic víc, ale je to stejně jenom na očkování mysli. Jo, že potom... Výborně. No a vlastně ten vědomý život, automaticky, to je i logické, vede, že vlastně jste jenom tady a teď. A to je vlastně ten pozorovatel, který se nestrácí v obsahu, co by bylo, kdyby bylo, budoucnost, minulost, která je stejně jenom pořád přítomností. A ten pozorovatel nebo vlastně jakákoliv činnost, vlastně ta pozornost je u té činnosti, automaticky. Takže přítomný okamžik. Jinými slovy, jenom je přítomný okamžik. To je výchozí bod. Nic víc není třeba. No a teď jenom si být vlastně, pokud vlastně vám to už jako naskakuje, to vědomé, že najednou jste si teď vědomí, pak to ulítne, nevadí, zase se to připomene, zase jste tady a teď, tak najednou vlastně i ten mozek, vlastně ta mysl začne chápat vlastně, o co tu jde, že vlastně o nic. Že všechno jde vlastně samo, že to je život, který... A ještě jsem užil ještě jednu otázku. Profesor Jan Rak říká, že si tady, že tu jsou všechny možnosti a že si je můžeme vybírat. Můžeme nebo nemůžeme teda? Když si to budeš myslet, tak se ti to tak bude jevit. Jo. A z pohledu celku, ne. Ne. Ale z pohledu jako duálního vnímání plus mínus, tak se vám to tak jevit bude. Je tu spousty možností. A víš, proč si je nemůžete vybírat? Že neexistuje čas. Neexistuje čas a hlavně... To říká taky. No však to říká, že je jenom přítomný okamžik. Protože neexistuje čas. A... Tak. A i toto jde... Samo, je to podle nastavení mysli. Tohle to nechápu, protože myslím si, že jako, já si myslím, že teď pořád ještě jsem duální, že čas nemá vliv na tom počtu těch možností. Tak to jsem to nepobrala, ale to třeba s časem přijde. Mně přijde, že ty věci, které ty třeba si myslíš, že ty o nich rozhoduješ, tak to je právě to nastavení, že ti stejně chodí jako takový to... Podíváme se na čas. Co to je čas? Takhle spíš se podíváme, protože to jsou zase jenom slovíčka. Podíváme se, co je to čas? Čas je nějaká stanovená veličina, kterou jsme si... Výborně. A kdo ji vymyslel, nebo kdo ji stanovil? Asi to naše vědomí. Na hlas? Tak, když se podíváš vlastně na čas, tak z čeho je ten čas jakoby složený, nebo co vytváří ten čas? A to už jsme u jádru věci. Co vytváří ten čas? Mnoho přítomných okamžiků. No, přece teď. Takže co je? Jenom přítomný okamžik. Je to iluzie. Tak. Ještě jsem se teraz pozeral z takých videí o vzniku vesmíru a tak. Akože prvý termodynamický zákon je zachování energie a druhý je, že se entropia neustále zvyšuje. V podstatě to podle mě znamená, že neustále se ta čistá energie, ale vědomě,
mení na hmotu a zpět. Ano. Že tím pádem teraz, či chceme, či nechceme, tak jsme na cestě k té čisté energii. Tak. A to je to, že nemáme tu vůli, že tak. Sa nám zdá, že možno něco můžeme ovlivnit, ale vesmír je prejavený, sám tak nastavený, že se ty vibrace prostě zrovnají do té nejvyšší. Ale vám se jeví, že vlastně vy si můžete vybrat tu možnost. Je možná, že ten profesor to byl, nebo byl? No, tak je možná, že spíš to jenom řekl, tak jak někdy i vám se říkalo před 5 lety, nedali byste to, taky se vám pravděpodobně zalhalo. Takhle. Ne, on to má jako to myslím, že takhle nemá. On je kvantové hvězdy. Aha, aha. No jo, tak moment. Tak to je zase něco jiného, protože on to bere, že on je ten, který vlastně tu možnost vybírá, že on je ten v konečném důsledku vystrytým životem. Ale tím, že tam je... Moment. Tím, že tam je ztotožnění s tělem, tak to je velký omyl, že vy si to vybíráte. Vy se pokládáte za něco, co nejste. A on je jeden fyzika, on když to jako pozoruje, tak oni zjistili, že vlastně se mu to mění podle toho, co to tak si je. Myslí. Buď se to ale vlastně on si to nemyslí. To je to. On si to nemyslí, ale on si myslí, že myslí. To je ten rozdíl. On mluví to samé, když Marcela ho teda nikdy neslyšela, ale podle toho, co hovoříte, tak hovoří to samé, jenom tam je to, co říkal David. Že on se pokládá... On je takhle, on je hodně dobrý, ale víc už o tom neřeknu. Jo, na rovinu prostě. Nejde to popsat, prostě nebudu říkat, jestli je na nějakým levelu. Ne, je skvělý, úžasný, miluju ho. Jo. Ale vlastně na to přichází. To je důležité. Já tam spíš bylo to překvapení, že jemu to díky jakoby nějakým pokusům. Ten živý život, který je opravdu není jenom pod tím, jak si to většinu a dělají prostě tam tu urychlovači těch čáty. Němu to tím došlo. Začal jako odsvákat, jo. Tak. Ale pokládá se za to tělo. A to jasně. Pokládá se za to tělo. Ne, jako ne, to lepší, ale... Ne, je to tady jako, je to cítěno u mě, jako to říct nedovedu, jo. Ale má prostě takový to, ještě ne to kousek za tím, no. Jo. Něco jako dušek třeba, tadyhle ta partička, no. Jo. Jako, a oni, i kdyby to tady ty lidi, jo, a je jich teda daleko víc tady, tak stejně to nemůžu vybalit, jo. Hlavu na těch ne. Seminářích, ty zase, on je to nepustí nikam dál. Jo. No však samozřejmě, no, to je prostě to je jenom to, co je... část, no. Což je skvělá, že je to zase pro obrovský okruh lidí, a hlavně už i ty věci, že jo, některý, a který jsou jako nastavený ti lidi jako na tohleto vnímání, ne na to jako být s tím jakoby citem, ale spíš jako to si přečtu, to uvidím, to si vyčtu, tak je to zase jakoby někam. A nejenom toho, nejenom to, ale je to pro spousty intelektuálů, že to potřebujou takhle. Ale to je ta mozaika. Potom dojdou k bodu, kdy dál už a to jsem právě myslel, že ten bod ještě... Protože tam je ta mysl. To, co se pokládá, že to myslím. Kdežto to je jenom myšleno. Ta hlava je nástrojem, její hlava je vlastně nástrojem toho života. Ale to je jedno. Je tam pořád ještě někdo, proto vlastně z něho vychází, že si ty vlastně možnosti vy vybíráte. No protože je tam někdo, kdo si to vybírá. To skutečnosti se vůbec nic nevybíráme, ale vůbec ne, to se děje samo. Vždyť zase jenom příklad třeba vesmíru nebo celé přírody. Vyjma člověka, teď dáme člověka jako mimo. Kdo ve vesmíru nebo vybírá možnosti? Člověk? Kdo? A přesto se to děje. No, přesto se to děje. No, není tam nikdo. Děje se to samo. Nikdo to, to je proto ti říkané, nikdo to nevybírá a přesto ten vesmír funguje na 100% a nikdo si to nevybírá. Pardon, já jsem to nevybírá, jakože
vlastně to musí přijít jako by tobě. Marcela, když ti řekne cokoliv, tak vlastně to je jenom informace. To ty musíš vlastně, ty to musíš zjistit. Já to chápu, že to mám pochopit, ale ještě to neumím. Víš co, Mláčku, to není o pochopení, to není o pochopení. Ono je to o té škále, víš, jakože někdo mohla by být Marcela dalších 30 lidí a může se mlčet měsíc a je pohoda, obrovská a úžasný v uvozovkách učení. Ale taky nemusí, rozumíš, že někdo to může mít jako ty, nebo ještě úplně jinak, a zase přijde něco jiného, zase se to předá jakoby jinak, jo. Ale jestli se to někam trefí nebo netrefí, to už nejde vůbec o nějakou Marcelu, nebo o tebe, nebo o mě. To už je daný, jo. Není. Ne, když je jenom přítomnost. Rozumíš, jakože... Jsou jenom možnosti. A ty možnosti na základě té přítomnosti, včera jsme říkali, stejně jak tělo funguje na základě toho kompletního propojení těch neuronů a nervová síť a všechno, že to opravdu prostě je synchronizace, plně to, tak stejně to tak vlastně funguje i o tom, o čem se bavíme. Že vlastně celé lidstvo, to je vlastně jakoby jedna bytost, obrazně řečeno, propojená vlastně jakoby těmi neurony nebo těmi sítěmi toho života, my jsme to nazvali život. Ale můžete to nazvat Bůh, můžete to nazvat vědomí, prostě život je vám možná nejbliž, protože tady je všude život. Takže je to vlastně propojené a teď záleží, když tady najednou zabliká červená, čili je nějaká akce, tak to automaticky ovlivní vlastně ten celek. A zase tady a zase ten celek to ovlivní. A na základě toho je vybrána možnost. Je rozuměno? Tak laicky, no. Ale prosím, to jako že to nejde vysvětlit. No. Čili nikdo tu možnost nevybírá. Ne. Ona je vybíraná. Ten princip jakoby toho fungování a nemůže se říct, že to je daný. Není to daný. Ale to je pro, jak, tadyhle to slovíčko je tam prostě pro to pochopení jakoby tak důležitý, protože když se řekne, je to daný, tak se myslí jakoby dopředu. Tak, není to ale, dané. Ale je to daný jakoby tím, že to nikdo, že to určuje ten, to, jak to funguje prostě. V té přítomnosti. Že, ano, že právě když se někdo, kdo ještě jako to votá, je to daný, tak, a ty mu odpovíš ne, tak vznikne jako větší hlavně zmatek. Je potřeba říct, není to daný dopředu. Tak. Ale je to daný jakoby v tom okamžiku, v té přítomnosti? Ne, spíš tam se to děje. No, ano. Děje. Ale jakoby dané už je pro čas. To pochopení, já to chápu, že jako se to vybere. Ten okamžik, tak, to dobře. Tak, v tom okamžiku, okamžik v tom okamžiku na základě různých sil, nebo... Já to všechno se dělá vlastně. Že tady jde o to, že přemýšlíš o jedné osobě, ale já to třeba si jako vnímám, že tady nejsi jenom ty, že tady je vlastně všecko a aby to všecko fungovalo, tak se jako něco děje. To je vlastně to, že to, o čem se tady bavíme vlastně, že tebe to nedává, protože tady nejde o tebe, aby to nebylo znělo hrozně, ale o ten, no, o ten celek. Nebo jako nejde o to jednoduché, tedy o ten celek a na základě toho, jak funguje ten celek. Včera vlastně nebo předčinem jsme to připodobněli k tělu. Ano, že tělo funguje vlastně na základě možností a na základě vlastně... jak jsou ty orgány na sebe propojené, jak fungují, jak s tím mozkem, ty orgány. Tak, no, no, tak to samé je i tady toho. No to je jako když vlastně bys byla na cestě a chtěla jít doprava nebo doleva, že jo, no. Na té cestě. A ty si můžeš připravit předtím, myslíš, že půjdeš doleva. No. A teď je to daný, nebo to není daný, nebo, no ne, ale to tím jako máte asi. Ale v tom přítomném okamžiku, když najednou, tak můžeš jít na tu druhou stranu. To se myslí tím, není to dané ani to, že ten člověk se rozhodne, že půjde předem napravo. To není dané. To je jeho nastavení a mozek se takhle jakoby dopředu rozhodne, ale to může být jinak. Může a nemusí. Ale pak to udělá, že jo? Ale nemusí. Po
Ne, je to doprava nebo doleva, když... No. Ono je těžký... Ale jsou ty možnosti jako omezený. Jo, stačí. Nejsou omezený. To jsem pochopila, že to chápat nejde. No. Ne, to pozor, jako, když to pak tebou projede, tak jako... To je dobrý. Budeš vidět. Ještě mám jednu prosím otázku. Když jsem poslouchala ty audio, tak ty tam říká, že někdy je dobrý, když má člověk nějakou bolest vzít prášky, že jo, mluvíš tam o těch jako alternativách, ale moje otázka je taková, že tohle říká, teda nevím, jestli jde to, ale tady někdo možná, tohle říká, že v přítomném okamžiku neexistuje bolest. Já jsem to zkoušela u toho, a má to skoro šlo. Ano, ale to, ty informace, které se vám hovoří, tak to není pro ten přítomný před... To se ptá člověk, který třeba má bolest. A neví, on není v přítomnosti. A neví, jak ano? A neví, jak s ní ven. Ale je úžasné, že se na to ptáte, že to jsou ty uvozovká hoaxy, co potom vznikají, že každá mysl vlastně, to je normální, pochopí tu informaci jinak. Ano? To se může mít v hlavě, že prostě ten prášek si nesmí vzít. Tak mu vlastně pomůže, že se mu řekne. Tak, člověk. Protože je spousta vlastně lidí, kteří jakoby... chcou jít alternativní cestou a potom se třeba nevím, 2 roky trápí úplně zbytečně, nesmyslně. Zatím vlastně, co by si mohl zebrat prášek, který by mu na chvíli ulevil a zbytek vlastně si doléčí třeba alternativně. Ale nemusí. Protože no, pro tělo zase, to mluvíme pro duální vnímání, tam, kde ještě plus minus, kde není vlastně ten vnitřní stav té rovnováhy. Mluvíme o vnitřním, protože projekt bude pořád vlastně v tom plusu minusu. Takže tam vlastně, pokud vlastně dlouho tělo musí odolávat nějaké silné bolesti, tak je to mnohem větší destrukce pro tělo, než ta chvilková úleva a pak může alternativně vlastně zkusit něco s tím vlastně dělat. Jo? Že vždycky jinými slovy, no, cestou nejmenšího odporu. To je zase informace běžně pro člověka, který žije běžně a ptá se, no tak běž cestou nejmenšího odporu, to je tak zatím pro tebe nejideálnější. V přítomnosti to je to, co vlastně to zase na jiných nahrávkách je, tak tam je říkáme, že přítomnost, ta bolest tam může být, ale to není bolest. Příklad. Jdeš do zubaře a vlastně ta zubařka, protože vypadla stará blomba, mamca už ve 14. měla blomby, takže vlastně vypadla ta blomba a už byla víckrát předtím zablombovaná, takže už to bylo hodně hluboké a ona říká, no ale to bude hodně bolet, protože ty blomby už hodně hluboko, takže když to musím vyčistit tou vrtačkou, tak zajdu asi do těch nervů a ty nervy vypadají, že jsou ještě v pořádku, nebo aspoň tam byly 3 kanálky nebo 2, takže některý může být to. Takže to vlastně umrtvíme. A ona se teda ptala a bylo řečené, tak jako zkusit můžeme vést a pak ukážu třeba rukou, když už to bude a dá se tam někde. Ona říká, dobře, tak dejte hned vědět, ale asi to bude. No a teď ona vlastně vrtala, teď se zastavila, říká, ale to vás musí hodně bolet tam, že jenom bylo vnímané, že se tam něčeho citlivého dotýká, ale to nebyla jako bolest, no, to Romečkovi se vyprávilo, to prostě, to se nedá říct, že to je bolest, prostě citlivé. No ale tak, když takhle udělám, taky citlivé přece, takhle zmáčknu hodně, citlivé, tak jak to vrtání do toho nervu? Že bolest je jenom vlastně psychologická, v čase vzniká, že někdy v minulosti prostě jakoby v čase... To jakoby bolelo, ale je to vlastně jenom škrábání, píchání, řezání. To bolestí to ještě neumím tak dokonale, umím to s komárem, ten jsem slyšela tu masničku. Umím jako, když komáři vítají, tak umím jako říct, vítejte a oni mi neštíte. Ale vítejte na večeři. Tak tatínek měl to samé a ten byl zeštípaný. A on vždycky, on byl zlatý, on ležel třeba na pohovce a tatínek měl silný program, prostě nikomu neublížit ani mravenečkům, on jak chodil, tak fakt. A on nečetl žádnou indickou, on byl adventista, tak on jenom v Biblii seděl. A prostě jenom, aby jako fakt na žádného tvorečka.
No a teď mu se dal na ucho a mamka říká, Rudku, možku mora na uchu, po našem mluvili. Rozumíš? Super. Možku mora na uchu. Ale Heluško, on tež se věčeře a mohut. On to měl zase opačně, ale měl i tohle, že zkoušel i to, ale mu to nezabíralo. Ono taky, bobanci, zase nezacházejme do extrému, jako takhle, i když to ti není jako brané, ale na druhou stranu někteří třeba i klíšťata nebo komáři nejdou třeba zrovna na toho člověka. Je to taky podle toho, Skladbu krve. Taky jsme vlastně zjistili, že když to tělo má třeba hodně beček, tak ty klišťata fakt se radši vyhnou. Prostě se nepřisají. Oni třeba jdou po noze, vidíme, ale on se vůbec nikde prostě nepřisaje. Jo, tam už je zase i trošku jiný ten důvod, že třeba zrovna komáři na tebe nejdou. Ale mám zaštipnout si na čelo, takže... No, tak vidíš. Tak to taky záleží možná na momentě. No, protože někdy třeba ty ovada, to taky záleží na počasí, na tlaku, možná taky jsou třeba napití, jo? Že třeba krouží kolem nás a jí si sedne a nepíchne. A někdy je to atak. A je to většinou před bouřkou, nebo před nějakou změnou tlaku a tak. Takže tam je tolik faktorů. Ale jako když tak chceš hrát, tak je to hezká hra, proč ne? Právě. No, jasně. Hlavně baví mě. No, však tady život je hra. Kdo si hraje, nezlobí. Tak, takže. To jenom, aby se na nahrávkách nevznikly hoaxy. Tak všichni budou sedět a komáři toho potom a celkově jsme byli tak spíchaní. To mám doma zařízení tak, že oni ty komáři jdou jako víc na tu moji manželku. No, takže tak vlastně já nemusím jako co to stará tam. To máme taky dohodnutý. Já na mě jdou. Stejně si to nevybíráte vy. Ale ani ten komár. No vidíte, to je další věc. Vybírá si to komár? No. A člověk si myslí, že je něco nad, že on si to vybírá. Vybírá si to komár? Ne, a jsou mnohé faktory. Zase ty. Kdy sedne a píchne a kdy nesedne a nepíchne. Ty řekli, všechno si v životě uděláme v pořádku. Ano. Ale pokud ten člověk má nastavení, že je ztotožněný s tím, že to v pořádku není, tak se mu to tak bude jít. A bude říkat, ne, to v pořádku není. Ale to je jeho nastavení. On se s tím ztotožní. A může to nastavení změnit? To se mění samo. Mění se to samo podle toho, s čím si momentálně vlastně ztotožněná. A to ztotožnění taky nemůže měnit. Děje se samo. Cesta ven právě, nebo jedna z cest právě z toho je, že ta mysl vlastně najede na ten vědomý život. No. Ale... Takže to je to nepochopitelný právě pro tu mysl, tak se to blbě vysvětlo, že to nejde. Já jsem to taky párkrát zažila. No, každý to zažívá. Jako mě tam přišlo, čo tak proč se ptáš, to je super. Ale tady jenom dráží s komárem. Jo, ty si paní Mutěka slouží. Já, ty dva štípance máš ty mu odberušky. Ja iba, že čo som čítal, aj sa mi to páči, ako ten proces od totožnenia, že ako keby najprv sleduješ myšlienky, potom emócie, potom nálady a potom samotného pozorovateľa, že ako keby taká berlička, že keď nevieš, kto si, tak začať s tým, že sledovať myšlienky, nastane o totožnenie, potom ale stále s tebou môžu lomcovať tie nálady alebo emócie, tak aj to sledovať, zase nastane o totožnenie.
že taky to, no to Alešo písal jiné knižky, těž je to zacitujem, ale mně se to jako páčí celkom aj viac. Akorát tam sam je to, páči, že... že to je schéma. Ale je v pořádku. Taká berlička. Akorát, že to se děje samo. No. Ale díky tomu, že ta mysl vlastně získá jakoby tu informaci a začne se na ten svůj přirozený stav vlastně... upomínat a začne to fungovat, že to začne vlastně naskakovat. Samo. Kdyby to nebylo ve vás naprogramované... Já jsem si to uvědomil až tak zpětně, že to tak aj u mě bežalo, že jsem se nějaké myšlenky som vedel sa s tým o toto žiť, ale ako som sa cítil zle pol dňa, tak už ma to mlelo proste a vtedy som si uvedomil, že však to je iba nejaká nálada, iba to trvá dlhšiu dobu, ale stále sa od toho dá odtotožniť. Ale hej, nedá sa to dopredu takto naplánovať, tak. Ale spätne si to človek môže uvedomiť. Keď ti to vlastne cvakne, aha. Tak. Že to je prostředek, všechno jako prostředek tý sebelásce. Vůbec do toho nemusíme pušovat. Však pokud máte zkušenost, tak sami zjistíte, že opravdu všechno jde samo a vy jste vykonavatelé. To tělo je vykonavatel, i ten mozek, i ta mysl, aby to zase neupadlo, jak často se stává do letargie. To, že to jde samo, znamená, no zase to tělo, vy ovládáte, vy si myslíte, že ovládáte ten krok, ale teď dřív, než vůbec vy jste zachytili myšlenku, že vykročíte, tak už to tam běží v tom těle, o něco dřív. Vemte si, že to můžete mít, to už jsme často říkali na tom příkladu, že dejme tomu, něco děláte a najednou vám přijde, není to ani myšlenka, je to takové, nedělej to, nebo... Ale ta automatika pokračuje a stane se to. Jo? Třeba berete, sáhnete, chcete sáhnout pro hrníček a najednou vám, není to myšlenka, prostě nedělej to. A vy to vezmete, to ucho třeba odpadne a vy se opažíte. A vy řeknete, jo, já jsem to předem věděla. Ale taky se to stává obráceně, že mi něco řekne, nedějte a to neudělám, ale se to nestane. Může. Ale jako některé věci možná... Může, to je takové, pokud to nedělej to, je z hlavy, tak je to program. Jo, myšlenka, nedělej to. Ale právě to není myšlenka, to je takové vnitřní. To je... Však s tou sekirkou, to je krásný příklad. To vlastně v sobě úplně víš. To no. Víš, že to že vlastně to vůbec jakoby do toho nemáš, ale vlastně jakoby ta tendence, tam to krásně člověk vidí, že vlastně ta tendence je tak silná, že přehluší to jakoby to vnitřní a uděláš to. Řekni to s tou sekirkou, co to je. Byli jsme na horách a já jsem měl někde jsem našel sekirku, tak jsem si ho pěkně vybrousil, udělal jsem si na ní topůrko a samozřejmě ta sekirka je na sekání, tak ji chceš vyzkoušet. A nikde nebylo zrovna dřevo a šli jsme a tam byl přitáhnutý buk čerstvý. No a tak s radostí jsem do toho hrubého konce, jako co je u země, a ono se to tak odpinklo. A to tak buk dělá, no a já si říkám, to není možné, je tak nabroušená. A jak jsme procházeli kolem toho buku, tak vlastně z toho tenkého konce. A už vlastně, jakoby, to nebyla myšlenka. No. To byl prostě nějaký stav, který vlastně, tam člověk prostě věděl přesně, co se stane, jak to dopadne, ale vlastně ta tendence mách a ono se to, z toho tenkého konce je to více jakoby štípatelné, takže vlastně ono se to odštíplo a se sekirka všup. Já se dívám, kostička, šlachy, že vlastně ještě v tom jakoby takovém nějakém šoku, tak člověk si tam nadspal, aby to nekrvácelo, nějaké bylinky, no ale to už ta další omáčka není důležitá, ale že vlastně takových situací míváte vlastně spousty, jenom vlastně ta tendence vám je vlastně překlopí. To má určitě. Že to není možné ovládnout. Jako to je, že to nebyla ta jakože zvědomí, ale stojí to je ten. No. Si chcel uvažit. Ještě já nevím, jestli si z toho všimla, mně se stalo tohle několikrát. A vždycky jsem si uvědomovala, že vlastně ten čas běží úplně jinak. Najednou, jako když vlastně ten čas ani není. V tom momentu toho
uvědomění toho, co se asi stane, nebo co tam jako bude. V tom jasném vědomí toho, co následuje. Ten čas tam vlastně, jako když se strašně jako úplně zastavil, vlastně není. Vem si. Zastavení. A najednou se to pohybuje jako úplně v jiném čase a ty to sleduješ. A někde je pocit, že ten čas je strašně zpomalený, ale vlastně v tom reálném je to hrozně rychlý. Takže se to hrozně, jako, tak jako ty nůžky jsou hrozně rozevřené. Nebo někdo sám říká, že třeba někdy ten čas se tak vleče, že to není možné. Podíval se na hodinku, běhlo 5 minut a mu se to jeví půl dne. A někdy naopak, prostě najednou, že to není možné jak, no. Jo, že to je relativní. A podobně vlastně i myšlenky jsou také relativní, že? Protože i myšlenky nezůstanou nikdy stejný, vždycky se promění. A to je vlastně taky takový jakoby, indikátor té neskutečnosti. Že vždycky dojde k takový jakoby změně, protože tam je nějaká myšlenka, a když je dlouhá, tak vlastně šup, a už se převrátí a je trošičku jako jiná, vypadá tváří se stejně, ale... Dvakrát na cestu to je do stejné řeky. Já nevím, jste napad ještě, říkal si Tomáš, vy nemáte poznání, poznání má vás. A ani to ne. A ani má. Je tady jenom poznání. To jako když jsme teď sjeli s mamčou sem vlastně na to dopolední setkání. Víš, mami, a povídali jsme si vlastně... Jo, tak to. Povídali jsme si o takým a tohle, vždycky třeba říkal jako, že když vlastně řídil auto, jako, že si člověk pod jako jmenovat trošku pozor a tak nějak jsme říkali, jak tam, prostě říkali jsme o tom, že vlastně stejně nemá jako nic plánovat, že ta přítomnost se neustále mění, ale důležitý je být v té přítomnosti. A já si třeba myslím, že jako docela přítomně řídím, někdy taky se mi někdy stává, že prostě jedu, zamyslím se, nejednou v tom místě jsem, ale mám pocit, jo, že jsem v té přítomnosti. Jo. No a vlastně se stalo to, že jsem jel a vlastně jsme se vlastně ani nedojeli, protože v té poslední zatáčce se na mě vyřítil prostě nákladák tady, teď před pasetnicí. Ale tím stylem dělal po prostředku a ta přítomnost se vlastně postarala, že zrovna v tom místě bylo místo, kde jsem tím autem vlastně úplně sel ze silnice a zastavil. A ten nákladák taky zastavil a začal se mě pomalinku mínět, ale já jsem zjistil, že vlastně půl autem nejsem ani vlastně na silnici, jsem to. A pak zřejmě někdo říkal, ježiš to, a já jsem řekl, no tak se přítomnost postaral. A jeli jsme dál, jeli jsme to se často děje, no. To jedna paní psala do chaloupky, to bylo teda hodně, no, úplně podobné, že ona je spíš takový sváteční řidič, tak je velmi opatrná. A starší paní taky. A ona říká, no tak jezdím většinou fakt těch 80, já nevíš, 90, víc ne, to i když bych mohla jako rychleji třeba na té silnici. A že nikdy nepředjíždím. Ani tak, jo, že to bych musela zrychlit nebo tak. Prostě radši se vleču, klidně jít 50. No. A teď ona říká, z nepochopitelných někde jsem jela. A ona říká, to byla prostě silnice, byla rovná, ale tam byl takový ten horizont a vlastně a jela za jela za tyrákem a to už i na ní bylo hodně, jako že vlastně on jel strašně pomalu. No. A teď viděla dlouhou cestu, to se tak jevilo, ten horizont nějak se jí že tam byl ten hub, no. Ale byla tam jako přerušovaná čára. No. A tím ale že jela jakoby pomalu, zřejmě, no to je jedno. Tak ona říká, to už fakt na mě bylo hodně. A tak pořád vykukuju spoza toho. Říká si, no nikde nic taková dlouhá. Jí se to tak jevilo, nebylo to asi tak dlouhé. Přerušované prostě čáry. Prostě dlouhá, jakoby cesta taková krásná. A ona říká, ještě jsem zachytila, že ona je dost úzká a že tam je prostě všude ten velký jako příkop. No. A tak si říká, jo, tak to dám. Jako to nebyl ani teda, to myslím, nákladák, jenom, že nebyl tak dlouhý snad. No, tak ona říká, no trošku jsem teda přidala. No a ona říká, nechápu to. Přesně jak jsem se dostala do půlky vlastně toho
nákladňáku nebo tyráku, tak najednou jsem zaregistrovala před sebou obrovský jako tyrák, který se na mě řítil. To bylo prostě kousíček, tam už to. Ona říká, nechápu to, nechápu, prostě to šlo samo. Najednou v té chvíli jsem zjistila, že s autem stojím na kraji, že zrovna v tom místě byla taková, jakoby, asi... Na kulku domku, ona myslím říkala, že kulku domku. Může to být, ale ten domek předtím neviděla, prostě no. Tak neviděla vůbec to. A najednou to tam prostě bylo. Ona říká, nevím, jak jsem stočila, nevím, jak jsem se tam dostala. Prostě v té chvíli, prostě jsem tam už stála, teď zastavil ten tyrák, spocený celý, a říkali, teda vy máte reflex. Jako obdivoval to, říkal teda, taková řidička. A ona, já jsem nebyla schopna mu nic říct, protože jak mu to vysvětlit. A na to se vlastně ptala, že co se dělo, že jak je to možné, že ona se spíš jako ptala, že co to řídilo. Co to řídilo? No a to jí bylo vlastně vysvětlené, že tělo vlastně je jeden na autopilota. Jenom když ta mysl vlastně si to myslí jinak, tak se to jeví jinak. No. A s tím autopilotem, teď jede, ale neberte to jako reklamu, abyste to zkoušeli v opilosti řídit. No, tak to zase rádio, jsme někde jeli, tak jsme si pustili v autě zprávy a tam zrovna to byla zákruta. A v zákrutě říkali, u nás se to stalo u Těrchové, že bylo to v noci a že byla tam hlídka a najednou, kdo jste byli v Těrchové, tak víte, jaké tam jsou cesty, tak normální, nic to, ale samé takové... No a najednou kolem nich snad 120 proforčila auto. No, pak jako v rychlosti. No a tak oni okamžitě teda za tím autem a dohnali ho až, kdo jste byli, až u Zázrivé, tam někde za tím Syrexem, což je za Těrchovou možná 8 kilometrů. A to se stalo před Těrchovou, jo? Takže než ho vlastně dohnali, takže ho jakoby předjeli, no tak teda... To auto teda zastavilo, první klepají na okýnko, to bylo v noci, že nějak po půlnoci, nic se nedělo. A když otevřeli teda, protože nikdo nevycházel, když otevřeli dveře, tak vypadl člověk. Se vysypal hlavně úplně na moc. A mu naměřili, já nevím, kolik to bylo promile, ale strašně moc. Přes 4 promile, takže on už fakt hned ho odvezli vlastně do nemocnice, protože aby nebyla otra, už měla fakt hodně. Vůbec nemluvil nic, nekomunikoval. A oni jenom říkali, že nechápou... Co to řídilo? Co to řídilo? No tak prostě to přeplo, ale to se nás neskoušejte. To ty kopity lidé mají, že domů se nejde vždy dostat. Ale pokud je nezastaví policajti. Proč tomu je? Protože v podstatě ta mysl, taková ta, při tom alkoholu, při tohle množství, vlastně je vypnutá. A samozřejmě je to zase mínus, ano, a velké mínus pro něco jiného, ale v tomhletom vlastně je to vypnuté. Takže naskočí autopilot. Tak nestane, nezraní a sádu. Zase, není tam ten někdo. Zase, tak. Tělo je naprosto uvolněné. Ale zase musí mít tu znalost toho řízení. No však, tak on tak by nesedl do auta. Ne. Ten návyk tam je a to auto... Stop. Určitě. No. Určitě. Taky pak nevnímají vlastně v té rychlosti. A stanou se jako tím proudem, že to je jenom... Ale musím to umět. Kamarádka mi zrovna včera vyprávěla úplně zimorovný příběh, že jezdí každý den vždycky do práce, z práce, do klotov a tam je taková jako rovinka buková, jako, že úplně jako vypla. V tu chvíli jako říkala, že si to neděje úplně často, ale že prostě nevěděla vůbec, jak jede a jenom věděla, že jede asi rychle. No a teď předjela nějaký auto a najednou majáček, že jo. No tak taky zastavili, teda se udělalo až špatně, že jo, co se děje. No a protože vůbec nevnímala, celou dobu nevnímala, najednou cvak, jako to jo, co se děje, majáček.
No a oni říkali, řidičko, víte, jak jste vůbec jela? No, nevím, prostě ne. A to, a víte, jak kdybych zapl radar, tak jste tady bez papíru. Já jsem jenom viděl, že to je mladá ženská, že určitě máte doma rodinu, tak vám nechceme vzít auto, abyste měla tu možnost jakoby dopravovat ty děti. Ale vy jste jela 172. A tak jako ona úplně koukala, co se to vlastně stalo. A oni tehdy byli tak duchopřítomní, že jí prostě spíš jenom vysvětlili, co se může stát, že jsou denně různý nehody, ke kterým oni jezdí. A jí se to normálně tak zahrnulo do té hlavy, tahle ta situace, že teda teď už jezdí velmi vědomě. Ale že když to člověk jako přepne, vypne, tak jako jede, ale někdy takhle úplně... Ono se nezdá, ale ono i třeba rádio, nebo že vlastně úplně odvede pozornost, nebo nějaká muzika a fakt je lepší jezdit v tom autě bez nějakých postranních zvuků, protože ta pozornost se potom jako vyrozdělí a není úplně na té cestě. No. Potom ani nevíte jak a šupo, už tam někdo je před autem. A... Ale víš, no. Že vlastně reagovali zase podle jejího naladění, tak i oni vlastně přesně, reagovali. No. Víš? To přesně jak jsme měli v tom Bezvolenu. No. Bezvolenu jsme měli setkání a kamarád byl taky úplně z té meditace úplně uvnitřněný a sedl do auta a byla tam jedna směrka. A tak oni jakoby proti směru projel. To bylo pár metrů. Ale oni přesně věděli, že ti lidi tam jakoby tu jednu směrku projíždějí, tak už tam čekali policajti. A oni říkají, pan vodič, větě, čeho jste se dopustil? Ano, vím. A on, že dokumenty a on, každý den jsem lepším a lepším vodičem. A některý mi říkají, jak dlouho máte vodiča? Dostávám. No. A on na to nějak nereagoval, tak ty dokumenty a řekli, no ale vždyť vy už máte řidičák a teď hodně roků. No veď vám vravím, že každý den jsem lepší a lepší. A oni na něm, fukněte si. Musel dýchat. Že fukněte si a keď nafukáte, tak vám dáme takovou pokutu a keď ne, tak vás pustíme. Byl čistý. A zneužil takový klid. Oni mu řekli, jak to, že jste si, věděl jste o tom, a on, že jo. A že proč jste se toho dopustil? A on říkal první, no, každý, větě, já jsem každým dnem lepším lidičem. Ale co jim to říkal? Tak mu zebrali ty papíry. No. Pak tam chali po druhém zase odpověděl, no veď vám vravím, že jsem každým dnem lepším a lepším. Že oni si poprvé mysleli, že vlastně začíná řídit, no. A ani pokud to neplatil. No. Když se představili, kolik let měl ten řidičák, který byl každým dnem lepším a lepším tak kdy začínal. Jak no. Začínal, to musel mi hruza. Dali stovku. No, tak to má úplně. Symbolicko. Nám se jednou stalo, jsme jeli dlouho jsem neřídil a potom v práci jsme si pořídili takové autičko. A když jsme měli to autičko a změnili se nějak pracovní podmínky a bylo volno, takže si zajedeme na Šťavnické vrchy. No ale mezi tím oni dali ty cesty pro motorová vozidla jakoby do dálnic, jakože je to spoplatněné. No to, jak když jsem se učil, dělal řidičák, tak to bylo prostě mimo. No. A teďkom jedeme a si říkám, koně, proč to je v zeleném poli? A tak si jedeme a najednou na mostě byl takový zúžený pruh a už nás tam brali policajti. A si říkám,
všechno, má v pořádku, dálniční známku vlastně, jo, to se neměl. Všechno máme v pořádku, papíry máme v pořádku, proč nás berou? A teď tomu chlapík policajt říká, víte, čeho jste se dopustil? Že čo? A on, nemáte dálničnú známku? Že veď to je cesta pre motorové vozidla. A on, ale veď to je spoplatnené. A ja, my už sme dlho neboli dole. A kde bývate? Kde bývate? Když dlouho dole. Že doklady a že kde bývate? Že Terchová, kde bývate? Že u Koštury. Ja tam chodím na hríby. Takže tam si kúpte, tam je benzínka, kúpte si tam. Ešte miláčku, tam bylo, že on první než toto, tak řekl 50 euro. No a my jsme tehdy měli penízku tolik, kolik jsme měli. No tak marné, za chyby sa platí. On slyšel, za chyby se platí, to zobereme, dáme to ze sociálního, zdravotného. Nějak se to potom srovná, ty penízky přijdou. A on to slyšel. No a potom viděl na tom občanském, že kde bydlíme, tak se zeptal, že tam chodím do Stanové rieky na hřiby. No a tak nám říkal, že já si na další benzínce koupí na dálniční známku a už to bylo v pohodě. A jak tam vlastně člověk nemá žádné jako boj nebo strachy, tak ti lidé prostě reagují úplně jinak. No. Jo, no, mě takhle jednou přepad, jako nějaký klučina. Byla jsem ještě s kamarádkama. A mě tam někam jako odhodil do křoví a už šel jako na mě. A já jsem si říkala, tak jo, tak tady umřu, ale já ho přitáhnu ještě kabelkou. Nekam to, jako, ale už jsem byla s tím smířená, že mě tam jako někde jako kiksne. A on se na mě podíval, strašně se vyděsil, ano. Já jsem pak teda vedla ty své jako opilý kamarádky, ještě jsem jako táhla, ale to říkáš si víckrát za to. To prostě není, to je takovej děs, ve očích, úplně se tak jako, a stalo se mi, že jsem nekladala si odpor. No. Nekladala si odpor. To kdyby tady byl Ríša, ten má taky vlastně zkušenost nějakou, že on to tu vyprávěl, že měl nějaký seminářek, on teda dělal tu tantru. A že tam někdo vyprávěl na tom semináři, že ta žena jela a byl tam nějaký, on dlouho se ho hledalo nějaký, co znásilňoval ženy. Byl hledaný někdo. No a ona jela nějak v noci. A najednou zastavil to auto nějaký muž a on stopoval. A ona zastavila, tak on stopoval. Ona zastavila, on vlezl dovnitř a teď, jak vlastně jeli, tak on jí říká, tady zahneme, tam byl někde, tady zahni. Ona říká, proč? Zahni. A teď jakože myslím, že vytáhl muž nebo něco, že když nezahne, tak ona zahla. A teď ona byla ještě z toho semináře taková, a i podle toho, co se tam vlastně říkalo, nebo tak o té sexualitě a tak. A normálně ona vyprávěla, že to jakoby něco za ní jednalo, že najednou ona říkala, jo, ty mi chceš. A on jako mlče a ona říká, je, tak to budu moc ráda. Ona říká, já jsem tak sexuálně napumpovaná, už svými slovy je to tady řečeno, jo? Jako, že je jako napumpovaná, že prostě, že to je fajn, tak si vybereme hezké místo. On princ nejistěl. Úplně podobné, jak tady toto říká, on se nejistěl. No a teď vlastně, že ona teda vybere nějaké hezké místo, kde si budou sami a že si to udělají romanticky a tak už o tom mluvila. Že on byl násilník, ona si potřebovala ten odpor té ženy, že to potom pěkně Ríša vysvětloval, vlastně on toho vzrušovalo.
No a ona zastavila a on utekl. Jako to nějaký samý. To měla potrákat. Vlastně na stejném principu, že taky nějaká mladá holka šla takhle večer a ona ho začala evangelizovat. Tam nekladá vlastně ten odpor, no. Tam najednou... Asi ho nějak A od té doby chodí do kostelíčka. No, slyšela jsem to už jako taky předtím, než se mi to stalo. Ale taky jsem. Mě něco v těchto situacích vypíná. Tak. A prostě padala jsem z vysokého parapetu. A prostě něco mě vyplo, já jsem se tam tak jako složila. A kdyby mě to uslalo do postele na té země. Jak jsem byl na voně, tak Marcel, co se stalo vlastně něco podobného? Šla ráno kolem polikliniky a potom tam byla dětská poliklinika z Koperníkové směrem na vlakové nádraží. A teďkom, jak je ta dětská poliklinika, tak tam byl taky živý plot. Ona tak periferně vidí z boku, jak tam něco bílého se blíží. A to byla postava nahá, to už byl, nevím, říjen, nebo ještě už byl mráz. A prostě chlapík se škraboškou na tváři a utíkal a teď to mi chytl a tlačili na tepny. Ale že ji prostě napadlo v té chvíli, že jsem dělal karate, tak ona, že já dělám karate. Jestli mě nepustíš, tak tě tady strašně zmlátím. A šasla mu to rukou. Ramonček mi vždy jenom vyprávil, to se normálně spojilo samo. Že, no a jak oni můžou tu cihlu? Manca se ptala. Přerazí. A on říkal, no to prostě... Jako jednak v mysli, ale vlastně... Prostě jak tu ruku a prostě, že tam je potom ten švíh. To samo tak a prostě mu toto asi zavolal. A on najednou podíval vlevo, vpravo a už ho nebylo. To, že se zdá, že jak keby celý vesmír pomáhal tomu, kde nie je ta osoba. Ten život, je to tak. A zase se to odvíjí vlastně v té přítomnosti. Tam. Tak vám řeknu jeden jako příběh. To jsme dělali nějakou jako sbírku na ty naše projekty charitativní. A teď já tam byla bránka, ale dveře jsem měl otevřený. Teď se stalo, dostala jsem tam jako po té sbírce, počítala ty peníze. Jo, a teď něco jako stalo za mnou, tak se otočím a tam byl v kukle. Kluk, u dveří další stál, říká, jdu se zhodu! Tak jsem jako stál, teď jako koukám nevěřícně, ale jak končil ten den, takový ty poslední paprsky, on fakt je takovou velice jako reálnou pistoli, ale v tom paprsku najednou bylo vidět, že tam není ta správná barva, přičemž neznám správnou barvu, ale došlo mně, že to je maketa. Tak jsem se, tak v tu chvíli, to bylo neohrazeno, ho chytl. On utek, kamarád jeho utek, přeskočili plot, no nechápu to, metr a půl vysoký, takhle ho přeskočili, mohli by soutěžit. A já jsem mu vyrval tu pistoli. On pořád v tý kukle a říká, vrátíš mě to? Já říkám, ne. No pak oni teda utíkali, já jsem přemýšlel, říkám, mám taky utíkat, říkám, nebudu. No, tak to bylo takový. A byla to maketa. Byla to maketa, do dneška ji máme schovanou, mám ji připravit na klienty, když nepracujou, tak ji nahlasujou. Takže se hodí. Princip to neříkne. No, tak to... Tak si rozmysli. Položí to na stůl, jestli budeš dělat nebo ne. Ale ty to jako poznáš, že to je ta maketa, to si nepoznal ty, nebo kdo to poznal? On to takhle držel, teď to bylo všechno fakt jako vypadalo reálně
Ale tam byl nějaký, viděl jsem, hodil to fialovou barvu na pistole. Jaká informace? Ne, doslova bylo viděno, že to a v jo, je to tam jako přišlo, jo, ale že to pistole to tam znal, že to je atrapa. Nejsi odborník na pistole. A to mě strašně jako rozlobilo. A ta jistota. Že si dovolil vlastně tě otravovat nějakou maketou. A pravděpodobně mi tam nějaké jako myšlenky, protože ještě jsem tam měl připravené jako peníze do banky, jo, takže i větší množství peněz to bylo. Jo, tak mě to strašně rozlobilo. A to už jsem pak, to už jsem neřídil. Do té chvíle, než jako, než se to zastavilo, že jsem byl jako, co se a jako pak děje. Se dělo. Pak tam byly nějaké ty vteřiny, než jsem viděl tu fialovou. A pak už jsem běžel dál. No, to je to, co ty říkáš. Jo, to tak, prostě se děje. Taky zažila jednou sama. Povídej. Já jsem chodila hrát volejbal a přišla jsem jednou do těch cvičně pozdě a tam byl člověk bezvědomý. A to už byly mobily. A oni měli naskládaný takhle jako prostě vedle sebe a nic, jako nikdo nic nedělal. Tak stopat, pak si popat si právě nic nepamatuju, protože vím, že jsem jakoby jednala já jsem byla řízena, nebo já nevím, to prostě, že jsem ho začala teda oživovat. A předtím si to vlastně nedělala, to oživování předtím? Ne, ale že vím, jako, že najednou tam jako nastoupilo něco, tak. A, že ač třeba nemám ráda krev, ano. Tak vím, že se mi kolikrát stalo, že když to prostě je potřeba, tak mě to nevadí. No. Je to tak. No. A to je ta přítomnost, nebolí ten život, nebo... No však teď jako můžete vidět očima včera, zítra, no však jenom pořád teď. To nás očuje za komunistů, to jsme měli. Jo, včera znamená, jak to bylo, to ani neznáme, to neznáme. Tak to se nechodí, jenom jste ještě starší než já, tak to se... To se někde zítra znamená i včera, ne? No jistě, jo. Sovětský svaz, ne? Na věčné časy někdy jinak. To jo, na věčné časy a někdy jinak to ano. Krásný vidět i na dětech, my máme necelou ruční holčičku na držma. A já ji třeba taky rodiče museli do nemocnice, já jsem ji viděla, ona byla v pohodě, pak si uvědomila, že tam nejsou, tak začala, jako kde mám ty svoje... Lidi, co mi tady to ještě úplně život, jsem začala řvát. A jsem věděla, že s ní nemůžu prostě nic udělat, jako ona prostě, já jí nemůžu pomoct v podstatě, ona chce tu maminku, tatínka a... Tak. A i když jsem jí jako říkala, jsem věděla, že to je kravina, že ona neví, co říká. Jsem říkala, maminka s tatínkem přijdou. A už jsem věděla, že ona absolutně jako netuší vlastně, že ani nemůže pochopit, jako co říkám, že ona jenom jako teď a ty tady nejsou a ty fakt nemůžeš, jako prostě nejsou, jako. A že jí řekneš, že přijdou, tak ona vůbec jako netuší, co říkáš. To je krásný na těch dětech vidět, jak oni opravdu jako vůbec nemají pojem o čase. A proto je osvobozující. Proto se jedná krásně oblafnout. Ale tam je něco. Najednou není maminka v jaký derý. Kládka to ví dobře. Někdo se tady chtěl zeptat? No, já jsem se chtěla zeptat, prosím, co je to vize? Odkud přichází, jestli z mysli nebo... Může být z mysli, může to být z toho života, z toho principu, to záleží, jaká to vize je. Může to být i z mysli, z obsahu mysli. Vždycky se projevuje přes mysli. No, vždycky přes mysli. Jak se to pozná? Většinou potom, po nějaké době, že to běží třeba, že ta vize třeba, i když to taky ne, protože ta vize není nic jiného, než pokud je to ta vize vyloženě z toho života, tak je to náhled většinou do té jiné úrovně. Ano? No, takže to vám jenom ukazuje, že to je jedna z možností, která je momentálně aktuální, která vlastně ještě ale nenastala a nevnímáte ji vlastně těmi brýlemi 6D. Ano, ona tam je jenom v záloze, ta možnost. A je adekvátní nebo je jo, nejbližší k tomu. No, takže vlastně, a pokud je to z hlavy, tak je to nějaký výtvor, nějaká představa. Jak to poznáš? A to není třeba poznat. Moc těm vízem ani nevěnujte, protože ne vždycky ty víze odpovídají k tomu, protože než třeba ta víze by měla být jakoby naplněna,
nebo vy se s ní vlastně jakoby vy ji prožijete, tak se to může změnit a může to být jinak. Takže... Nikdy to nepoznáte, někdy. Pokud jste spojeni se sebou, tak to poznáte. A pokud ne, tak to může být i smysl. No. Není to podstatné. Takže si nemáme nikdy dělat žádný vize, nebo můžeme si dělat vize, nebo je to jedno? Můžete cokoliv, když si myslíte, že můžete. No. To je pořád stejný princip. No, ona musí, jako když třeba najednou je nějaká vize nebo něco. A co to je vlastně ta vize? Jako, že to vidíte, jako, že se stane, nebo co to myslíte? No, nebo něco běží a je to stav, není to stav spánku, je to podobný stav spánku. Tak nějak. Je to ostříž. Tak, jo? Je to takové, jakoby, reálnější, nebo... No, ostřejší. Aha, protože já jsem třeba ještě, jak se dělají třeba ve firmě, si musíte udělat vizi. Aha, ne. To je něco jiného. Ne. Jo, jsem ještě v práci. No. To je stejné, jako byste se vlastně zeptali. Taky se to dá říct, že to je vize, že někdo třeba zavnímá přes vizi třeba to, co se stane za minutu, tam je to reálnější, protože v podstatě to je jak ta předpověď počasí, že je to pravděpodobnost, že bude tato možnost použita, ale je to pouze pravděpodobnost. No a čím je ta iluze času, to teď, jakoby vzdálené od tady teď, tak ta pravděpodobnost klesá a mění se to. To jsou ty proroctví, nebo... O tom mluví ten rak zrovna, ten profesor. Takhle jako, teď jak se to vlastně... O tom má rozpostavené některé věci. Už je 12? On tam má takový příklad tady s tím, že on říká, že když vám přijde obálka, třeba i s nějakým druhem, jedno, nějaká úřední obálka, a než to obálku otevřete, takže vlastně jakoby existují všechny možnosti, ano. Nebo ta pozitivní i ta negativní, ano. A že je na nás, jako kterou si vybereme. Takže ona to částečně koresponduje. Spíš jak se nastavení v té chvíli. Takže no, ona ale to vlastně je... koresponduje. No, kamarádce přišla obálka, právě přesně s tím modrým pluhem a měla, otevřela ji. Měla hned jakoby nepříjemný pocit, že co to zase přišlo. Otevřela ji a tím, že ona je lékařka, tak i z pojišťovny přišlo, že si jakoby fakturovala mrtvou duši a že vlastně ty peníze musí vrátit a že bude mít nějaký soud nebo něco. Tak hned jakoby nepříjemné stavy, ona věděla, že nic takového nebylo, takže vytelefonovala to s tou pojišťovnou, oni se jí omluvili, že to byl prostě nějaký, že se prostě stál nějaký šotek. A potom přišla zase obálka s pruhem a hned jí naskočilo to takhle stejné. Se jí ruce třepaly. Takhle se jí ruce třepaly a to... A ona to pozorovala. No a vlastně a to jí nějaký přišel zase nějaký přeplatek. No, ona právě říkala, že pro ní to bylo pozitivní v tom, protože nám to vyprávěla, že tam si uvědomila sílu toho pozorovatele. Ona říká, tělo ještě prostě fungovalo na základě té zkušenosti, kterou mělo. Jo, prostě mozek takhle dal impulzy, všechno. A to tělo úplně se takhle rozklepalo. Ona se na to dívá, ale ona říká, já jsem byla úplně klidná. Mně se to vůbec nedotýkalo. A to tělo tam bylo vlastně odpotožnění. Tak, ale to tělo takhle reagovalo. A protože ona s ním pracuje jako lékařka, tak ona jenom to říkala, že když se někteří ptají, jak to, že jsem v klidu a najednou tělo nějak reaguje. Takže ono jede jakoby ještě v setrvačnosti. Vemte si autíčko, pak ho pustíte a ono jede v setrvačnosti. To se mi stalo, no já jsem se bála jednou, bála jsem se hrozně jednoho člověka.
a bála jsem se jakoby s ním nějak jednat. Ale pak jsem jako začala právě trénovat tu přítomnost a já jsem se jako vizualizovala a prostě jsem si řekla, není tady jiná možnost, než že jsem v bezpečí. A na mě se i přitom, já jsem jako byla v klidu, ale moje tělo se klepalo. Tak, no. A už to bylo takovej... Protože předtím už tam byl ten strach, už tam to bylo, jenom potom ta mysl vlastně se jakoby přesvědčila, to je o mysli. Říká, že ty to děláš, ale je to v podstatě o té mysli, jak ona funguje. Ona se sama přesvědčila, není se čeho bát, ale tělo fungovalo ještě na tady tohle. Taky jsem to pozorovala, že jako se třepu, tak. Ale už není jako pro... Tak, a není tam ten náboj, není tam to ztotožnění s tím třesem. Tak. Dobře, broučci, takže o půl jedné oběd, dobrou chuť. Dobrou. A ve 2 hodiny...